Myška nám uschla, tak si můžeme vysvětlit a ukázat, jak jistíme hlavičku tak malému miminku v tom batohu. Takže jedna z nejdůležitějších věcí, ten první krok, je miminko opravdu vysoko navázat, abych tu jeho hlavičku měla na své krční části. Tím pádem ta hlavička kopíruje ten směr dolů, jakoby zapadne do té prohlubně a i my bez problému na hlavičku miminka dosáhneme a můžeme ji zkontrolovat a třeba i korigovat. Takže to je opravdu hodně důležité, aby tam byla usazená správně. Tak samozřejmě chceme s miminkem taky něco udělat, tak nám a tu hlavičku pořád nebudeme kontrolovat, tak abychom byli jistější, tak tu hlavičku zajistíme buď složenou plínkou, anebo složeným šátkem na trojici. Takže já mám šátek složený, přehodím si ten šátek až přes tu hlavu a mešky a tu hlavičku jakoby tím šátkem zajistím. Klidně můžu až přes ní. Tak, a teď si to založím pod ty rameni popruhy. Jedna a druhá. Takže vidíte, že ta hlavička tam je opravdu jištěná, žádné klimbání se konat nebude. Tak, hotovo.